Zdravím, mé unikátní sněžné vločky. A vítejte na mém kanále, kde se nepřirozeně nasedu a něčím, na čím by ostatní lidi jenom mávli rukou. Tak dneska bych s vámi rád mluvil o Tarim. Protože Tary se nám omluvil. No, ale omluvil se už před nějakou dobou. Proč jsem o tom nemluvil před nějakou dobou? Proč o tom mluvím teď? No, nechtěl jsem to dělat, když to je aktuální, aby mě lidi nemohli obviňovat z toho, že to dělám v době, kdy je to aktuální. A teda hlavně kvůli tomu, že vyšlo to Pedrovo video a prakticky tam řekl úplně všechno. Já vám teda ve zkratce řeknu jen to, že Tary se ta omluvil se tomu klukovi, ze kterého si dělal srandu, zároveň vysvětlil, že si uvědomuje chyby svého žití, své existence a zároveň svého YouTube a plánuje celkově změnit svůj charakter a v žádném případě by nechtěl obviňovat z těchto akcí jiné lidi nebo házet vinu na druhý. Ačkoliv za to mohl právě jenom on. Víceméně hodně se koukl do sebe a jako ukázal se, že dokáže nějakou introspekci. Ukázal, že chápe tyhle ty problémy a že když mu to vysvětlí asi 30 youtuberů, že mu došlo, o co jde. Ne, počkat, já jsem si to spletl. Choval se jako totální kokot a řekl, že všichni ostatní ho šikanujou. Já se omlouvám, asi jsem si vzpomněl na krásný sen, který jsem měl a zapletl se mi to tam. Každopádně já se vám přiznám, tohleto video je trik. Já jsem nechtěl mluvit o Tarym. Tary je pro mě v tuhle chvíli tak nějak uzavřená kapitola a hlavně všichni řekli to důležitý. Já většinou točím videa, když mám pocit, že je nutný říct něco navíc, nebo když si myslím, že ty lidi nebyli dostatečně drsný a neprezentovali to tak, jak bych to prezentoval já. Ale v tuhletu chvíli je víceméně všechno tak nějak řečeno. Ve skutečnosti já chci mluvit o několika věcech a jednou z věcí je konec Pedrova videa. On tam totiž popsal, že vlastně do té doby, než on udělal to svoje video, tak jsme o tom všichni mlčeli. Že prostě youtubeři obecně prostě ignorovali to, co Tary dělá, i když to pravděpodobně věděli, dokud on neudělal to video a vlastně nepostavil se na nějakou stranu a pak všichni přeběhli na jeho stranu. Což uznávám, že některý lidi mohli udělat. Ale pro některý je to čistě o tom, že se na něj nekoukají. Například já se musím přiznat, že jsem neměl kurva tušení, co Tary dělá. Protože abych zavadil o jeho kanál, to bych musel být na těžkých drogách. A prostě nehledě na to, kolik já si dám kofeinu, tak mě to na ten kanál Tary ho netáhne. Já tohle říkám mnoha lidem. Nemůžu dělat video na něco, o čem vůbec nemám tušení, že to existuje. Já se teda domnívám, že Pedro nemyslel konkrétně mě, protože sám v nějakém příspěvku zmínil, že jsem doplnil nějaký informace, a zároveň já mám kanál, který je o tom, že reaguju na různé věci, co se dějou, takže to dává víc smysl, než když člověk, který ho prostě tyhle ty věci vůbec nezajímají, tak natočí video jenom, aby se připojil k ostatním. Avšak do nějaký míry bych argumentoval, že i tohleto má nějaký smysl, protože to minimálně ukáže, kde ta komunita momentálně stojí. Ano, stačilo by nasdílet Pedrovo video na Facebooku, to je pravda. Ale ten YouTube má docela větší dosah, a když se ten člověk vyjádří svým vlastním způsobem vyjádření, tak to aspoň ukáže, jestli no, tomu aspoň trochu rozumí té problematice, anebo jestli prostě jenom módně někde stojí, anebo to aspoň ukáže, že prostě víc lidí je na stejné straně. A teďka se dostávám k tomu hlavnímu bodu tohoto videa a k takovému tomu právě nemůžu točit videa o něčem, o čem nevím, že se to děje. A zároveň bych byl docela rád, kdyby ostatní lidi natočili video přesně o tomhletom. A z toho důvodu jsem sem hodil Taryho, protože jsem věděl, že to tak nějak přitáhne lidi k tomuhle tomu. Před týdnem se málem stalo, že psychopat Bear, Aleš Bear, přišel málem o svůj kanál. Bohužel k tomu nedošlo. Nedošlo, protože YouTube usoudilo, že všechny jeho videa jsou vlastně úplně totálně v pořádku. Což do píči, já jsem se koukl na jeho videa a fakt mi v pořádku nepřijdou. Tary možná využívá svoje diváky, svoje fanoušky, kteří jsou zoufalí, aby měli nějakou interakci s ním. Bear využívá zoufalí lidi obecně. Lidi, kteří nemají co ztratit do té míry, že jsou ochotní být v jeho společnosti. Možná bych mohl mluvit o nějakém jeho konkrétním videu, ale ono stačí prostě náhodně kliknout na jeho kanál, abyste viděli, jak hluboko něco jako lidská bytost je schopná klesnout. Možná jediná výhoda toho kanálu je, že momentálně nedosahuje té úrovni zhlédnutí, jako dosahoval. Ale tomu stále nebrání využívat ostatní lidi, který mnohdy vážně nechtějí být natáčený.
kdy to vyloženě říkají, netoč mě, a on jim vráží tu kameru furt do ksichtu a využívá jejich zoufalý situace. Jestli chcete znát morální kvalitu tohoto člověka, tak možná stačí jenom zmínit, že se teďka objevuje ve videích TV Twix, u kterých teda taky absolutně nechápu, že ještě stále mají YouTube kanál. Škoda, že lidé byli tak blízko, aby jeho kanál zmizel z povrchu téhleté platformy a vážně to nevyšlo. Tady by bylo krásný, kdyby větší množství YouTuberů si řeklo, místo toho, abych natočil další video na Taryho, tak natočím další video na Taryho a na Bejra. Ale absolutně chápu, jestli nemáte žaludek koukat na jeho videa, protože já sám zvládnu tak maximálně 3 minuty v kuse. Děkuji za vaši pozornost, děkuji všem, kteří nahlásí Bejrovo videa a samozřejmě velice děkuji Bejrovo fanouškům, když mi budou psát nějaký zprávy o tom, že mě zabijou, protože tohleto se prej stává lidem, který natočí video na Bejra, takže na to se vážně těším. Jinak pokud chcete podpořit mé konání, tak můžete kliknout v popisku videa na GearBest, kde jsou momentálně nějaký slevy. Dokonce GearBest mě za 3 dny posílá do Číny, což je vážně zajímavý. Snad dostanu teda vízum. Děkuji vám za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Vlastně ještě mám mluvit o tričku, tak dneska mám tričko z GearBestu. Tady to je takový docela nudný design, ale mají tam mnohem lepší.